Asi by to nikdo z vás nepoznal, ale tady se nacházíme na místě, kde celý film Tam na konečné vznikl. Ten dům, který je předmětem zájmu vypravěčů toho příběhu, nebo těch příběhů, je tady tento, co je za námi. Ta čínská restaurace tam dole, to je tam lékárna, ten obchod, kam chodili obyvatelé toho domu. A tady všude kolem nebylo nic, kromě té smyčky, která už tady není, za to místo ní je tady spoustu jiných domů a už by to nikdo z nás asi nepoznal. Film Tam na konečné vznikl v roce 1957 a je třetím filmem velmi významného režisérského tandemu Jan Kadar a Elmar Kloss. To je dvojice, která se dala dohromady nad filmem Únos z roku 1952, což byla taková šílená propagandistická záležitost, kterou milují všichni historikové, protože není lepšího filmu, nad nímž se dá vykládat politická propaganda. Rok 52 je dobou velmi intenzivní antiamerické kampaně v celém sovětském bloku a tento film je přímo takovým výkvětem této propagandistické akce. Hned od dalšího filmu Hudba z Marzu už začaly mít tato dvojice problémy, jakkoliv se teda etablovali jako totálně spolehliví tvůrci, tak náhle začali vlastně vytvářet filmy, které nějakým způsobem celý ten systém problematizovali. Film Tam na konečné, jak jsem říkal, z roku 57 a vlastně patří k těm prvním, které začali vlastně měnit dramaturgii hraného filmu druhé půle 50. let, protože přestali ty filmy zhruba v polovině 50. let vykládat třídní boj a ukazovat světlé zítřky a začali se zabývat přítomností a každodenností. A tenhle film je o každodennosti a ta každodennost je náhle vlastně velmi svízelná, těžká, vlastně neradostná, tam nenajdete vlastně pozitivní postavu, se kterou byste jako radostně někam se pouštěli do budoucnosti, protože všichni mají nějaké problémy, se kterými se nevědí rady, které jsou svízelné, nejsou snadno řešitelné a to je prostě náhle dramaturgie, která ovládla ty obrazy v současnosti ve druhé polovině 50. let. Scénář k tomuto filmu napsal vynikající spisovatel a autor s velkým smyslem pro poetičnost Ludvík Aškenázy, který právě se vyznačoval tím, že uměl velmi intenzivně vnímat každodennost a zároveň ní spatřovat poetické momenty. A on tady vlastně vytvořil takovou metaforu jakési komunity žijící v jednom domě, kde si na konci ten fenomén té konečné, toho, že jsme někde na konci, tam hraje velmi podstatnou roli a pro různé obyvatele toho domu různou. Pro některé je to opravdu konec, jako konečná ve smyslu nějaké životní dráhy. Pro jiné vlastně se to dá číst úplně jiným, vlastně takovým pozitivním způsobem, který bych vyjádřil názvem filmu pomocného režiséra přítomného u tohoto projektu, Štěpána Skalského, který debutoval spolu s Jiřím Hannibalem v roce 60 filmem, který se jmenoval Všude žijí lidé, tak i na té konečné žijí lidé. A někteří si to uvědomují a jiní prostě považují to, že jsou někde na nějakém Vystrkově, na konci prostě světa, jako za životní debakl. A ta směsice těchto figur, které nás obklopují a které naplní naši každodennost, vlastně vytváří vlastně ten svět postav tohoto filmu, který vůbec není radostný a vlastně vytváří takový obraz přítomnosti, který velmi vlastně celou tu kampaň komunistické propagandy problematizuje. A těch filmů tohoto druhu vzniklo v druhé polovině 50. let celá řada, připomněl bych třeba film První a poslední podle scénáře Jiřího Muchy, kde vlastně na začátku kdo si zemře a teď nastane boj o jeho byt. A je to všecko velmi vlastně nevlídné, lidsky nízké,
a nesmírně smutné. A podobně, když se podíváme na pohádkovou satiru Tři přání, tak ten obraz toho, v čem ti lidé žijí, je opět velmi nevlídný. Byl to taky velký vlastně konflikt mezi filmaři a tou komunistickou mocí v Banské Bystrici v roce 1959, protože opět je za kamerou dvojice Kadár Klos, kteří vlastně intenzivně celému tomu cenzurnímu aparátu lhali, aby ten film mohli dokončit. Taky pak byl na 5 let vlastně zavřen do trezoru a měl premiéru teprve v roce 1963, ačkoliv to film z roku 1958. Takže vlastně celá tato, ten proud dramaturgický byl takovou zprávou o vůli vnímat naši přítomnost nějakým realističtějším způsobem, být s tou každodenností v nějakým daleko intenzivnějším uměleckém kontaktu, než v těch kvazi pohádkových agitkách po únorových let. A je to dramaturgie, která vlastně má stále svou lidskou intenzitu a velkou výpovědní hodnotu. Byla tam velká vůle prostě reflektovat tu přítomnost opravdu v tom problematickém nasvícení, což bylo zcela legitimní. Tady v tom filmu tam je třeba postava jakési mladé ženy, která má muže ve vězení. Není úplně jasné za co, jenom se naznačuje, že to je hodný a dobrý člověk, protože všichni o něm mluví krásně. A on tam prostě není, jen ve vězení, a tady vlastně je navozen takový velmi odvážný motiv, co ty manželky těch uzavřených, co teda byly doma a čekali na ně, že? To je vlastně velké téma a jakkoliv to je tady jenom nahozené, tak je to vlastně hrozně silné. Takže vlastně tento film je takovou velmi významnou kapitolou v té dramaturgii druhé poloviny 50. let a myslím, že to je i takový velmi čestný titul, kvalitní titul té filmografie dvojice Kadár a Klos.